Tak, ukážu vám moje úpravy, vary, typ PGCV 190. Tak, první základní úprava je takzvané načipování neboli přidání výkonu. Povolí se tady ten šroubek, ta matka se povolí a trochu se to posune. Normálně to má být zároveň s tou drážkou spodní. Já jsem takhle posunul, tím se přidá výkon, jde to víc do toček, jde to o dost lépe. A další brutální zásah, ten snad nejdůležitější, je zavaření řídítek tímto způsobem. Řídítka jsou samozřejmě odjímatelné, dají se rozdělat. Hlavně problém byl, že ve Vary hrozně přemýšleli u toho a tady ten hliník a železo dokupy se moc nekamarádí, takže to bylo úplně vymlácený. Takže nerezový elektrody, zahřát hliník, zavařit, hotovo, je klid. Tak. Výborně. Další úpravy do budoucna budu dále zdokumentovávat a budu updateovat.